Míra nám opět usedá do favoritu. 6. pokus, omlouváme se divákům. Doufám, že to favorit vydrží. A teď už ta svině musí spadnout prostě, kdyby nechtěla. A jedem. Prasklo nám lano. Ale to nic nevadí. To vůbec nic neřeší, protože bouda nám každou chvilinku spadne. Vidíte to? Už to nic nedrží. Bouda je každou chvilinku na zemi. Čeká na nás 7. pokus, pane řidič.